Výkon chlapeckého dětského sboru Bonnie Puery by zasloužil zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Tak hodnotí letošní prázdniny umělecký šéf sboru Pavel Horák. Důvodem je skutečnost, že mladí zpěváci v létě absolvovali 3 zahraniční turné, což se zatím nikomu nepodařilo. Japonsko, Korea, Amerika. Tyto země sbor navštívil a všude sklidil velký úspěch. Zpívání ve vyprodaných sálech, úspěch, bouřlivý potlesk, to vše zažilo 30 chlapců z Bonnie Puery v Americe. Byli jsme ve Wisconsinu, v Minnesotě a v Iově. Potom jsme se zúčastnili výběrového festivalu America Fest. Po festivalu se sbor přesunul na východní pobřeží, kde absolvoval dalších 8 koncertů. Mohlo by se zdát, že prázdniny chlapců vypadaly tak, že jenom zpívali. Není to ale pravda. Mezi koncerty měli dostatek času na to, aby si prohlédli památky, kterými se Amerika pyšní. Největší zážitek z Ameriky, tak největší zážitek určitě byly Niagarské vodopády. Nebyla tam nuda vůbec. A poznávat jiné země, to je určitě dobrá věc, protože každá země je jiná, každá země je nádherná. Stejně hovoří i chlapci ze druhé koncertní skupiny, která strávila měsíc v Koreji a měsíc v Japonsku. Je tam strašně čisto, na rozdíl od nás, jako já nechci naší zemi jako škodit, ale je to opravdu, a je tam velmi dobré jídlo. Je to výborná delikatesa. Japonci jsou velmi přátelští a zvláště děvčata, když vidí evropské muže a chlapce, tak se velmi rádi přátelí, což jsme sami okusili takzvaně na vlastní kůži po všech koncertech. Mladí zpěváci si z turné přivezli spoustu zážitků a získali i nové kamarády. Práce ve sboru ale neznamená jenom cestování a koncerty, ale především spoustu práce a odříkání. Zkoušky 4 hodiny denně. Hlavní sbor navíc tvoří 150 chlapců. To znamená, že do zahraničí se nepodívalo 90 z nich. Je to někdy velmi těžké, někdy se objeví slzičky samozřejmě, když je někdo v té roli náhradníka a potom neletí, ale je to stejné jako v životě. Zpívat v Bonnie Puery je náročné, mladí muži se ale shodují na tom, že by práci ve sboru s ničím jiným neměnili. Přináší mi to hlavně spoustu kamarádů a spoustu výborných kamarádů. A přináší mi to hlavně také cesty do zahraničí, na které bych si jinak nemohl ani finančně dovolit. Někteří kluci určitě neumí skládat oblečení, kdežto já si musím umět složit kroj. Pak mě to přináší určité výhody i ve škole. Občas můžu říct, že jsem byl na zájezdě a že nemusím být občas zkoušený. Bonnie Puery je světově uznávaným sborem. Letošními prázdninami si vysloužil další turné po Spojených státech a rýsuje se také stabilní spolupráce s oblastí Číny, Tajvanu a Korejské republiky. Umělecký šéf sboru je právem spokojen, přesto má ale jedno velké přání. Ukázat, že je to normální, že kluci zpívají, vždycky tady zpívali po celém světě, kluci zpívali jenom u nás, Husiti to trošku uhlí někam jinam. Takže pro nás je to nejhlavnější zachovat tu tradici chlapeckého sboru zpěvu.